Od jakého roku se na této škole vyučuje informatiky? Informatika se na této škole vyučuje od školního roku 1996-1997, kdy jsme začali s jednou třídou a nejprve jsme docházeli na bývalou soukromou průmyslovku, která byla v budově, kde dnes sídlí jedna z budov magistrátu, a hned další rok jsme budovali první učebnu a udělali jsme první nábor do třídy s rozšířenou výukou informatiky. Od jakého roku je zde informatika na tak vysoké úrovni? Já myslím, že mohu říct, že informatika je na vysoké úrovni na této škole od samého počátku, protože u jejího zrodu stál pan učitel Zahálka, který přišel právě z té soukromé průmyslové školy, takže i jeho požadavky byly dost vysoké a štěstím bylo i to, že on a společně s některými kolegy byl vlastně tvůrce osnov informatiky, které potom se začaly používat i na ostatních školách v Chomutově, ale i v celé České republice společně ještě s učiteli z gymnázia arabské v Praze. Plánujete rozšířit počítačovou technologii ještě ve větším měřítku? V současné době rozšiřování neplánujeme, spíš se budeme snažit o zvýšení kvality všech těch technologií, které tady jsou, a rozšiřovat spíš budeme takové ty externí záležitosti, tak aby se počítače a s tím spojené věci dostaly ještě víc do tříd, i třeba víc na první stupeň a spíš aby se nám to dařilo udržovat na patřičné úrovni a s tím, co se bude objevovat nového, tak aby jsme to mohli do školy získávat a žáci se s tím mohli seznamovat. Ale abychom zvyšovali třeba počet učeben nebo nějakým výrazným způsobem počítačů, to už asi ani není potřeba, protože jich je tady docela dost. Můžete porovnat úroveň výuky informatiky na naší škole s úrovněmi na jiných chomutovských školách? Určitě ano. Jak jsem řekl už na předešlou otázku, ta úroveň na naší škole je velmi vysoká, již od samého počátku. Je to dané i tím, že náš školní vzdělávací program je na toto více zaměřen než na jiných školách, to znamená, že žáci mají více hodin informatiky, setkávají se s tím dřív než většina žáků na jiných školách, jak v Chomutově, tak by se dalo říct v průměru i v celé republice, a i možnosti, které mají, to znamená navštěvovat některé volitelné předměty, anebo i v té výuce samotné povinné to umožňují. Ale zároveň je možné říct, že úroveň stoupla na všech školách v Chomutově. Dnes je to běžná záležitost, že žáci odchází ze základní škol v průměru velmi dobře připraveni a myslím si, že ten, kdo by měl mít nějaké problémy s běžným používáním informačních a komunikačních technologií, dnes už ze základní škol neodchází, že už takový žáci skoro vůbec nejsou. Dle vás má vliv výuka informatiky na této škole na žáky? Žáky se snažíme vést k tomu, aby informatiku nebrali jenom jako zdroj zábavy, ale zdroj ponaučení, aby se ve škole naučí, aby bylo dobré pro jejich praxi, pro jejich praktický život, a aby třeba byli i ostatním schopni vysvětlit, jak některé procesy v počítačích fungují a k čemu můžou být. Že tato výuka bude žákům v budoucnosti užitečná? Předměty informatiky jsou zaměřeny tak, že každý rok žáci probírají něco, co je důležité pro praktický život, takže se učí pracovat s webovými stránkami, s digitální fotografií a s videem a mají základy programování. To všechno využijí ve své praxi a využijí svoje znalosti, nadstandardní znalosti při výuce na střední škole. Myslíte si, že malým žákům naší školy se dostává v této době větší znalost, co se informatiky týče, než žákům, kteří se informatiky vyučovali na této škole až od 6. ročníku? Tak určitě je dneska doba zaměřená na informatiku a na počítače a trochu si říci, že
% domácností má počítač. Že děti v současné době se vyrovnají svými znalostmi té třetí třídy, znalostem žáků v 6. ročníku. Myslím si, že počítače jsou důležitou součástí dnešního světa. Jakým způsobem se změnila výuka informatiky za dobu, co se učíte? Na naší škole má výuka informatiky už dlouhou tradici, ale až s novým školním vzdělávacím plánem se začala rozšířená výuka učit ve všech třídách. Učíme informatiku už od 3. třídy a zároveň nabízíme žákům i další informatické předměty, a to jsou digitální fotografie a video, programování a operační systémy a hardware. A navíc obnovujeme vybavení učeben jak hardwarově, tak softwarově. Jak je na tom škola, co se technického vybavení týče? Tak já si myslím, že naše škola je nadstandardně vybavená. Máme celkem 3 učebny, 2 učebny po 15 počítačích, 3. učebnu po 30 počítačích. Máme tady 5 interaktivních tabulí, máme další učebny vybavený počítačem a projektorem pro to, aby se tam dalo promítat, případně pouštět nějaký video.